programu, takže uvidíme po 5 letech, co v ní ještě, sem dojedem! Tady pořádně podpořte! Martin, výborně, jedem. 30 sekund do konce limitu. Martin, šel. Jak gut. Se svojí výškou! Jsi to podcenil. Tak diváci pomůžou! Co je s vámi? Nebudeme před těm fandit jenom těm nejlepším, nebo jenom těm českým, ale všem. Tohle je rakouský závodník Martin Wheel. Obchodní centru Plzeň Plaza. Strongman Czech Republic, jubilejně první Strongman Champions v České republice. Poslední opakování, podpoř to. Martine, pojď. Kocu. Tak. Martin Wildauer. Protože dlouhé ruce jsou nevýhoda, takže zatím nejlepší čas, Martin Wildauer. Vítautas. Martin Wildauer a Vítautas Lalas. Takže diváci! Neuvěřitelné publikum, vám patří velké díky! Martin Wildauer! Schnell! Tak, Martin, sehr langsam. Přátelé, i za toto se dneska přijet sem do Plzně na Champions League. Martin Wildauer! Vítek!